Pronájem bytu o rozloze 32 metrů čtverečních na Černém mostě. Takto například vypadá nabídka na nových webových stránkách, které spustil pražský magistrát. Město si od této novinky mimo jiné slibuje větší transparentnost. Online nabízíme veškerý majetek, který má hlavní město Praha k dispozici z hlediska pronájmu nebo prodeje. Jsou tam uvedeny veškeré informace a tím pádem vlastně i veřejnost má velice jednoduchým způsobem možnost si odkontrolovat, co vlastně s majetkem hlavního města Prahy se děje. Nová online služba je podle vedení města uživatelsky příjemnější než vyhledávání nabídek na úřední desce. Lidé tak nově najdou veškeré nemovitosti ve vlastnictví města k pronájmu či k prodeji na webových stránkách. Když vás bude zajímat ten, který byt k dispozici, tak otevřete webový portál, stáhnete si veškeré informace, které jsou k tomu potřebné, to znamená přihláška, pravidla, vyplníte, podáte standardně do podatelny hlavního města a je to ten známý princip, to znamená za nejvyšší nabídnuté nájemné a vždy se ukončuje rozhodnutím orgánů, to znamená usnesením rady. Přesun úřední desky do virtuálního prostředí ale vliv na cenu nemovitostí mít nebude. Ten portál de facto už dnešním dnem je přístupný a náklady na vybudování toho portálu byly někde kolem 450 tisíc. Nově se tak lidé k informacím o pronájmech a prodejích dostanou přes běžný webový vyhledávač a pokud se na stránkách zaregistrují, budou mít také možnost dostávat všechny nabídky ihned po zveřejnění přímo do své pošty. Natálie Forsterová, Televize Praha.